Lukáš udělal přivedá dneska své šiklandu. Šiklandu ve Sternovým městečku. Takže šikland a tady, hele, tady dole už vidím, co tam všechno je. A my utíkáme dolů se podívat. A celý den dneska budeme tady, že jo? Už se těšíš? Jo. A Natálka už trošku ví, co tady je, ale ne všechno, protože tady byly se... Školou. Se školou tady byly, ale nebyly všude, takže právě proto jdeme dneska na vláček a dozadu na ty kamínky, hledání diamantů a všechno možný. My jsme nešli, protože jsme nevěděli. No a ani jste tak daleko jste nesměli. Takže jdeme na to. No ale proto, abyste... Tady. Tak jak chceš. Jo, na tak jsem udělala. Na lehlavičku trošku. Já si tady toho pavouka. Budeš tam ještě nějaký třpitky? A jaký bys chtěla? Růžovou. Tady si nožičky jindy tu. To nemáš na sobě ty špětky. No to je krásný. To je krásný. Asi zberte. Já už mám vybrat. Vyberte si. Ty jo, Natálku, to je hezký. Já vím. Babi, já jsem zůstala pavouka. Tak, krásný, děkujem. Hezký, vej. Naschledanou. Lukáš. Ty jo, krásný. Tak co líbí se ti, motýlek? Ten je co? Krásný. Tak, a tady půjdeme ještě na střelnici. No, tady mají fakt kohouta. Jo, jestli chceš, Natálko. Marečko, co chceš, prach, ne, já jsem ti dala. Tak, myš, myš, pořádně natáhni, pořádně ještě. Výborně. Jo, super, Natálko. Tak. Poslední kamínek. Tak, pořádně. Ani, spadnu. Hodně natáhni. Hodně. To je ono. Super. Šikulka. Perfekt. Tak mu dej penízky, jo, ty šiklát. Natálko, co tady máš? Dostala jsi vstupenku? Mm-hmm. Jo? Jo. A už se těšíš? Jo. Jo? Už pojedeme? Ještě se, jedem. Tak nějak jako
ale tenhle je krásný. Jo, tady jsou nějaký čerti. Dívej, to jsou čerti. Přece kozel vypadá jako čert, ne? No, jenom jsou nějaký bílý, tak to budou asi nějaký anděle. Tě to? Jo. Že vypadáš, jak kdybys byla zluděná. Otevíraj a jdeme. Jdeme na úkaj. Na skanál. Tak, Natálko, my jdem teďkom... To nevadí, že fouká. Aspoň, že není takový sluníčko dneska. My jdem tamhle do toho indiánskýho. Doupěta, ne, tady je indiánský týpí a tady už to bude, myslím, tady napravo. Tak tady je rýžování diamantů. No za chvilkou tamhle. Ano, rýžování diamantů, Natálko, víš, jak to je? To je jako v takým pískovišti, bych to řekla. Když jste byli malí, tak jste tady už byli. To je v pískovišti a hledáš tam a prostě ty drahokamy tam hledáš. No nevím, asi tam snad něco bude. A rýžování zlata to nevím, to jsme ještě nevím, kde to bude, jestli naproti. No uvidíme, necháme se překvapit, to už nevím. Ale bude to tady. Olíček se toho teda schopil dobře. Tak co, nic ještě? Tak zkusme ještě. Musíte udělat větší tu. Pojď, Natálko, pojď. Vezmi lopatku. Ukaž, co jsi našla. Aha, to je on taky, ano. Našla jsi to kvídle malinečky, no tak já udržím. Tak, sypte. Vybagrujte to ze spoda. Udějte velkou džuznu a z ní to pak berte. Tady z vrchu nebude nic, to bude všechno dole. Tady z vrchu to už všechno je vybraný. Tak na to na stranu. Malíček sype. Sype, jak to bude jít, veď? Tak a teď se jdeme podívat ještě na jejich westernový vystoupení nějaký. Takže jdeme čubrňat.
A pak se vrátíme ještě a budeme rejžovat zlato. Protože nám to teď zavřeli, jak je teď ta show tady. Tak se tam pak vrátíme. Teď jdeme na tu show. Tak co, Natálko, už jsi našla nějaký zlato? Jakož tohle to? Co je tohle? Tak si to pojď vyzkoušet, to málo, ale to není. To není. Jsi na to menší horvačku. Proj to se to. Tak, nabiješ si, podechádí písek a potom skupinová, zkoušte ta místa, kde by to zlato mohlo. Tahle jednoduše budeš dělat, vždycky nabiješ takovou vodu, vyliješ, nabiješ. Dej si tam vodu ještě. Pozoruješ a děláš to tak, až do té chvíle, než. No Natálko, tak čup. Úplně dole, kde buď něco najdeš, anebo zjistíš, že tam nic není, a takže můžeš nabiješ více znovu. Ukaž. Zlato, našla jsi ho? To je doopravdický. Jo, to je zlato. Doopravdický. Natálko, kterou chceš teda? Zlato. Dáme tu nahoře zlato. A kovbojský ten čepec? A který? Mědy? Dobře. To je takhle. Už je okolo větší, zkusí Natálko. A do vzduchu. Tam jo, jasně. Tak která je lepší? Ta menší, když ty máš takový malý ručičky. Takže dáme. Jako chcete vyndat z toho tlumiče? A větší rány? Chceš, aby to dělalo větší rány, Natálko? Ne? Tak asi to stačí. To bude dělat takový rany, jak to tady dělalo? Jo, vy to máte vytáhnutý. Aha, no tak to vytáhneme, Natálko, taky. Ať to dělá větší. Jo, ukáž Natálko. Tak Natálka už si vybrala tady tenhle ten postroj na pistol. Pistol už taky bude mít. Náboje budeme mít. Z pistole se vytáhne ještě tlumič, aby to střílelo pořádně. A půjdeme vybrat ještě klobouk. Tak co je to dobrý? Jo, to je to věto sluší, kovbojka. A co to máš tady? Co? No tady, co to máš? Pistol. Ukaž nám ji. Brdo, ty jsi normálně velká kovbojka, tak nám vystřel. Jo, dobrý. Ty se toho bojíš? Ne. Si musíš zvyknout, viď? Natálko! Čau! Tak, Natálka jde tady do indiánskýho týpí. Tak ti, Natálko. Máme tu dvě čapky, jedna je bizoní, jedna medvědí a pak tu jsou tady tyhle ty křídla. Jednu z těch... To je prťavý. Pojď, tady se posadíme. Pačkej, chlapek, od tomu je tu ženu, tam si se dávám, já? Tak, když jsme vyšli do toho týpu, tak jste si všimli, že... Do posledního týpu. Jak jsem vám říkal, tohle je ta čelunka, co máte v těch filmech, co musím na čelnici. Ale nenosí to jenom náčelníci, nosí to i válečníci. Tohle je vyloženě válečnická čelenka. To já jsem nosila do války. Každý peříčko je jeden od války. Natálko, to bylo informací, co? Ty jo, Natálka už se učí tady. Tak Natálko, už odcházíme. Jo. Jo? A odkud? Ze Šiklandu a máme tady naší kovbojku Natálku. Natálko, tak se rozluč. Čau. Tyjo, tyjo, tyjo. Super, čau. Tak čau.